český motokárový šampionát EasyCard odstartoval v Třinci. Moderní, ale také fyzicky náročná trať prověřila připravenost jezdců na novou sezónu. Komu se na Steelringu dařilo a kdo naopak zaváhal? Sledujte souhrn toho nejlepšího z kategorií EasyCard 60, EasyCard 100 a školní 50. Nenechte si ujít premiéru pořadu EasyCard 2018 na programu Nova Sport v magazínu Rychlá kola, a to v pátek 4. května.